Tak jo, vážení přátelé, já vás vítám u dnešní hry s názvem Repo. Se mnou je tady Hacker. Čau Hackere, čau čau. Nazdar. A teď speedrun. Teď si to chtěl říct, jdeme speedrun. No a už ty vole, tady je rozbil ty vole nejdražší věc, která tady je, vole. A bacha, to nebouchne. Ne tam, ale ty bagoje. Jo, vole, ne, mě to zabije zase, ty debile. Kurva. Jo, to pastvo. Debile! Já jsem ho trefil přes to, ty vole. Debile! Počkej. Čum. Já vím, jo. Já jsem nevěděl, jak se to dělá. Jasně, musíš mi posílat, že jsi live, jasně až teď. No ty debile! Jo! Takhle! Skoro si ne. Já zdechnu, vole, debile! Já zdechnu! Skurvený grát. Ještě jdu. Bebečku. Pojď se ještě někam. Pojď se ještě někam víc, ty vole, to se nestalo. Za 2000, no tak určitě. Jo. Tak opatrně musíš teď. Neříkej. Okay. Kde máš ten musí? Počkej, stůj. Ne. A to mám. Tvoje, tak se dá. Já jsem obík. Debile! Už jsi nebehlo, vole! To je gay! Držu! Five minutes later. Co vyčumíš? To je debil. Řeknu jsem mrděl z huby, on tam na mě furt. Počkej, ještě počkej. Čím víc to najdem, tím víc mám do kapsy, ne? Počkej. Ubral mi 4 hápka, ty debile. To se nestalo, ale sorry, já to nechtěl, já jsem to nečekal. Pust to, vole. Pasku? Tak si to nech. Já nemůžu to sedne. Já utopil z něm plesknu o hlavu, čau debile. Co si děláš, prdel ze mě, nech mě! Ty já zebru, ty vole! Tady mám mrtě jsem dal, teď já nic nevidím, nech mě! Ne! Ne! 6! Nech mě!
Takže, vem si healy. A jsme si klid, vole. Neboj, to fítě oživím. Ne, to ne, nebo to možná taky. Do prdele! Ty vole! Ne, vole. A já půjdu dozadu. No. A teďka ty půjdeš pospat. Já nevím, kde jsou dveře. Za tebou přímo, tak. Zvedni tohle. No, ne, ještě ne. Kurva. Ne. Vole, potom. Asi 6000, vole, tak prdeli, vole. 6000 prdeli. Jak to? Nevím, a já to nemůžu zvedl, vole. Počkej. Zvedni to. A tahle to nechce. Pust to. Tak. Počkej, já ti jdu pomoct a jde to tam. Jo. Pojď. Ne, Ne, počkej. Tak, jdeme. Ty svině. Počkej. Co to? Hello there. Nestalo se to, co si myslím. Ne, mimino, ne. To čumíš? To si děláš prdel. No nic, a tě jsem se asi sám vážím, přátelé, rodiče.